Ahoj všichni, vítám vás u nového videa ze série Fallout. V tomto světě po velké atomové válce se dá najít mnoho věcí. Dobrodružství, smrt, bohatství, sláva, přátelé, Gary? Gary! Ale hlavně je série prošpikovaná easter eggy. Dnes vám ukážu ten, který provází celou sérii od prvního dílu a týká se mimozemšťanů. Ufoni mnoho lidí fascinují a pokud patříte mezi ně, tak je toto video přesně pro vás. Jak kdysi řekl Arthur C. Clarke, autor slavné knihy 2001 Vesmírná Odyssea. Buď jsme ve vesmíru úplně sami, anebo naopak nejsme. Obě tyto možnosti jsou strašlivé. Ve světě Fallout je to ta druhá možnost, protože se během hraní setkáme s vraky i funkčními létajícími talíři, mrtvými i živými mimozemšťany a dokonce se i podíváme na obří vesmírnou loď. Nyní se již pohodlně usaďte, protože právě začínáme. První, kdo se s mimozemšťany mohl setkat, byl Vault Dweller z Fallout 1. Během průchodu pustinou mohl totiž náhodně narazit na vrak létajícího talíře se dvěma mrtvými mimozemšťany ležícími poblíž. Ve vraku bylo možno najít fotografii Elvise, což odkazuje na konspirační teorii, že král roku nezemřel, ale byl unesen ufony. U jedné z mrtvol je možné také najít mimozemský blástr, na němž se píše: v případě nálezu vraťte do oblasti 51. Tu ve Falloutu bohužel není možné nikde najít, takže Vault Dweller má nyní k dispozici velmi neobvyklou a zajímavou zbraň. Byli to jediní mimozemšťani v sérii, kteří včetně svého talíře jakoby z oka vypadli všem těm kresbám a údajně falešným záběrům a fotografiím, s malými tělíčky a velkýma hlavama. V dalších dílech se můžeme setkat spíše s lidem více podobnými zelenými mužičky. Mimozemšťané, je to tady zase! 100 tabletů týdně! Ježišmarjáne, s tím letím. Jsou to mimozemšťané z rasy Zeta, neboli Zetané. Od Fallout 3 jsou kanonicky spjatí ze sérií. Mateřskou lodí Zeta a podpůrnou mateřskou lodí pozorují celou planetu, sbírají vzorky nerostů, rostlin a všemožných dalších předmětů. Především ale unášejí lidi a zvířata kvůli výzkumu a experimentům. Dokáží dýchat kyslík stejně jako lidé a živí se především mimozemskými olihněmi a červy. Právě ve třetím díle, někdy kolem roku 2277, zachytí naše postava mimozemský signál, který nás přivede k sestřelenému zetanskému průzkumnému plavidlu známému jako Theta. V případě, že máte nainstalováno DLC Mothership Zeta, spustí vám nalezení této lokace nový příběh. V DLC se dozvíme, jak to se Zetany je. Při přiblížení se k plavidlu začne naši postavu unášet vlečný paprsek na mateřskou loď Zeta. Po několika experimentech nás zavřou do cely, kde se můžeme setkat s dalšími unesenými lidmi, včetně bojového zdravotníka, mladé dívky z předválečné doby, samuraje a kovboje. Ti dva poslední jmenovaní jsou důkazem, že Zetané pozorovali planetu Zemi mnoho staletí a během nich unášeli lidi, aby pozorovali vývoj lidské rasy. Vězni se spojí, aby převzali vládu nad lodí a našli cestu zpět na Zemi. Po zničení generátorů a zabití kapitána s celou posádkou převezmou kontrolu nad lodí a pustí se do závěrečného zúčtování s druhou nejmenovanou mateřskou lodí. Po jejím zničení se všichni vydají svou cestou. Bojový zdravotník a mladá dívka zůstanou na palubě lodi a zbytek odejde zpět na zemi. Můžeme se také dozvědět, že enkláva, o níž jsem mluvil už v příběhu Fallout 2, nějakým způsobem získala zetanský bláster a díky němu vytvořila mnoho technologií podobných těm zetanským. Je to sice jen můj názor, ale mohlo by to mít spojitost s easter eggem z Fallout 1. Ve Fallout New Vegas se může kurýr setkat s poškozeným, ale stále se vznášejícím talířem a jeho živou posádkou. Ale pouze v případě, že má aktivovaný Wild Wasteland perk. Díky němuž jste mohli použít trochu jinačí věty v dialozích, které byste bez perku nemohli. Bylo s ním také možné vidět věci, které by jinak zůstaly kurýrovým očím skryté. Navíc po souboji může kurýr získat od jednoho z mrtvých ufonů blaster, podobně jako Vault Dweller v prvním díle. Ve Fallout 4 můžete být dokonce svědky pádu jednoho z mimozemských plavidel. Najít ho pak můžete východně od Oberlin Station, respektive už jen jeho hořící vrak. Od něj je možné sledovat stopy záhadné zelené tekutiny, která naši postavu dovede do jeskyně. Uvnitř jeskyně se schovává zraněný mimozemšťan, který jakmile vás spatří, vytasí blaster a začne po vás střílet. Takovou menší zajímavostí je, že ve Fallout Shelter přidali update, kdy váš Vault kromě nájezdníků, ghoulů a dalších obyvatel pustiny mohou napadnout i návštěvníci z vesmíru. To však není nic proti Fallout 76, kde jste během speciálního eventu mohli s ostatními hráči odrazit zetanskou invazi a pokochat se pohledem na další mateřskou loď.
Díky tomuto dílu se lore Zetanu ještě více prohloubí. Někteří lidé Zetany nějakým způsobem zahlédli, protože na titulních stránkách různých komiksů lze vidět dokonalé podobizny členů této rasy. V pozdní předválečné Appalachii Zetané operovali prostřednictvím sítě zetanských agentů, kteří brali zajatce v okolí města Flatwoods za účelem experimentování. Jednou z takových osob byl zástupce generálního ředitele Vault-Tec, který prováděl inspekci stavby Vaultu 76, někdy mezi lety 2064 a 2069. Tito mimozemští agenti byli často spatřeni v lesích a nahlášováni místními obyvateli Flatwoods, z nichž někteří tvrdili, že byli uneseni. Místní policisté nad tím ale vždy jen mávli rukou. Místní obyvatelé dali agentům přezdívku Flatwoods Monster. Takzvaná Monstra pokračovala v činnosti v Appalachii nejméně 25 let po Velké válce. Enkláva také udržovala výzkumné zařízení v Appalachii, kde Zetany studovala. Na jiných místech v předválečných Spojených státech až do doby krátce před Velkou válkou Zetané pokračovali v únosech lidí. V roce 2041 unesli profesora antropologické archeologie, lingvistického specialistu, amerického senátora a někoho z Bílého domu, kdo měl kódy potřebné k odpálení všech tehdy aktivních jaderných zbraní v USA. Takže, že by tohle byl ten důvod, proč je svět Falloutu takovým způsobem zdevastovaný? Unesli někoho, kdo měl kódy k raketám? Zajímavé, myslím, že by o tom mohlo být docela hezké teoretické video. Dejte mi když tak vědět do komentářů, jestli byste o to stáli. Během bojů na Aljašce, jako součást válek o zdroje, někdy mezi lety 2066 a 2077 byl Zetany z Aljašky unesen četný personál americké armády, včetně bojového zdravotníka a celé jeho jednotky. To je ten zdravotník, se kterým se setkáme v Mothership Zeta. Po Velké válce začali Zetané unášet, studovat a experimentovat s novými tvory z pustiny, včetně supermutantů, divokých gůlů, bráminů a mnoha dalších. Také unášeli členy nových skupin lidí vytvořených po válce, včetně nájezdníků a otrokářů. Velmi zajímavou věcí je to, že další skupiny napříč pustinami měly nějaké povědomí o Zetanech, protože jak Bratrstvo Oceli, tak Enkláva měly ve svých zbrojnicích mimozemské energetické buňky. Toto bylo shrnutí zapojení mimozemšťanů do série Fallout. Děkuji za zhlédnutí a doufám, že se líbilo. Pokud jste neviděli naše starší videa ze série Fallout, tak to určitě napravte a mrkněte třeba i na naše shorts. Ty nyní vychází dvakrát týdně a dávám tam různé zajímavosti z her. Můžete také zavítat na náš Discord nebo dát follow na Instagram, abyste měli přehled i o našem zákulisí. Ještě než odejdete, tak nezapomeňte dát like, odběr, zapnout si upozornění u zvonečku, aby vám neunikla naše nejnovější videa a případně nám napište i nějaký hezký komentář. Třeba jestli se vám dnešní video líbilo. Prozatím se s vámi loučím a budu se těšit u dalších videí. Naschledanou.